V minulém díle jsme si vyprávěli o kriminálním vzestupu Antonína Běly, který vyvrcholil v roce 1974 přepadením poštovní pobočky v Praze na Těšnově. Když se skupina tří zločinců dala na útěk, začali je pronásledovat dva náhodně kolemdující příslušníci veřejné bezpečnosti. Po jednom z nich, strážmistrovi Jiřím Velíškovi, přibližně u míst, kde se dnes nachází hotel Opera, jeden z lupičů vystřelil. Přátelé, vítejte u dalšího videa na kanále Top Témata, ve kterém si ve druhé epizodě budeme vyprávět pozoruhodný životní příběh Antonína Běly. Pokud jsi to nový, nezapomeň dát odběr, aby ti už neuniklo žádné další video. Hotovo? Tak pojďme na to. Velíšek byl zasažen do břicha střelou, která vyletěla z hlavně bez drážek. Takové se chovají nevyspytatelně. Můžou rotovat a způsobit devastující zranění vnitřních orgánů. Otec ročního dítěte Jiří Velíšek utrpěl průstřel jater, tlustého střeva a měl rozsáhlé vnitřní krvácení a po převozu do nemocnice umírá. Obrovskou ironii osuduje i to, že v roce 2005, tedy 31 let od smrti Jiřího Velíška, byl v Praze na Karlově náměstí zastřelen jeho příbuzný Michal Velíšek, tehdejší stříhač televize Nova, když bránil napadenou ženu. Taky kulkou do břicha, taky zemřel v nemocnici a podobně jako Jiří Velíšek, i on zde zanechal sotva roční dceru. Všechny indicie naznačovaly, že střílel sám Antonín Běla, zejména informace, které se podařilo policistům zachytit v podsvětí od informátorů. Jenže Běla byl v té době už velmi obávaný zločinec a recidivista a navíc se začalo proslýchat, že má vazby u bezpečnosti a také ve vězeňské službě. A tak vražda a přepadení pošty na Těšnově zůstaly neobjasněné, i když na Bělu ukazovaly téměř všechny důkazy, zejména svědectví z místa činu a také z podsvětí. Bělova moc narůstala každým rokem. Z těšnovského incidentu vyšel mocensky posílen, konkurenty postupně nemilosrdně odstavoval a zastrašoval a tak přebíral jejich rajony a kšefty. Postupně se zabýval více a více sofistikovanější kriminalitou. Začal ve velkým obchodovat s tuzexovými poukázkami, takzvanými bony, za něž se dalo za komunismu v exkluzivních obchodech Tuzex kupovat nedostatkové západní zboží. To byl velmi lukrativní trh, nicméně, jelikož měl na směnu bonů stát monopol, spekulace s nimi byl trestný čin. Bělovy bony byly navíc kradené a policie se mu tak dostala konečně na kobylku a podařilo se ho z tohoto zločinu usvědčit a soud ho tak poslal na 2,5 roku do vězení. Trest nastoupil v prosinci 1978. Odpikával si ho ve vězení v Minkovicích na Liberecku. Ve vězení se Běla choval jako absolutní boss. Podle archivních dokumentů si u spoluvězňů sjednal respekt. Ti, kteří ho neposlouchali, dostali buď brutální nakládačku ve sprše, nebo je Běla nevzal do svého kolchozu, jak se říkalo skupině, v níž se kšeftovalo s věcmi, které za mřížemi normálně nebyly. Bělovi kolchozníci hráli karty, směňovali cigarety za lepší jídlo, které se do vězení dostávalo prostřednictvím balíčků od příbuzných. Na Bělu bylo ve vězení nasazeno několik agentů a informátorů, aby se z něj pokusili dostat doznání ohledně těšnovského incidentu a dalších zločinů. Běla byl ale zřejmě včas informován a dával si velký pozor na to, co říká. Policisté se tak nedozvěděli vůbec nic. Příslušníci STB si tehdy zapsali. Lze učinit závěr, že jmenovaný se natolik kontroloval, že zásadně nehovořil s nikým o své trestné činnosti a není navíc vyloučeno, že tušil, že je sledován. Běla byl v této době už evidentně všeho schopný zločinec, který navíc mistrně využíval svůj dar mluvit, což se mu hodilo při dojednávání kšeftů nejen ve vězení, ale také s vexláky obchodujícími s tuzexovými bony či s lidmi z podsvětí, jehož nadvládu si postupně víc a víc uzurpoval. Po svém propuštění se na počátku 80. let zapojil už jako velmi vlivná postava organizovaného zločinu do biznisu pražských vexláků. Jeho učedníkem se tehdy stal František Mrázek z Českého Brodu. Mrázkovo rodiče se tehdy živili jako dělníci v masném průmyslu. A ze zbytků, k nímž se v práci dostávali, vyráběli v kuchyni masové konzervy, ale i jiné potraviny, které si od nich Běla rád kupoval, jelikož byl milovníkem uzenin a zejména klobás. Mrázek postupně od Běly získal nejen cenné zkušenosti a rady, ale i vlivné kontakty v podsvětí a taky v policejních kruzích. Když přišla revoluce v roce 1989, byl Antonín Běla na samém vrcholu své kriminální kariéry. Disponoval značným množstvím peněz a také brutální pověstí nemilosrdného muže, který nikdy nevyjednává. Po revoluci Běla postavil v Plzni penzion a provozoval v něm noční klub. Postupně se obklopil všehoschopnými lidmi, kteří ovládali různá bojová umění a skvěle stříleli. V jeho týmu námezních vojáků, jak se jim v podsvětí říkalo, se objevili i bývalí elitní policisté, kteří šli po revoluci do civilu. Ti byli nejobávanější vzhledem ke svým zkušenostem a Běla si je cenil ze všech nejvíc. Jeho skupina udělala na zakázku cokoliv, podstatné byly jen peníze. Když se v podsvětí vyslovilo jeho jméno, báli se i ti nejotrlejší zločinci. Kromě Čechů pracovali pro Bělu i Arméni, to byli velice ostří hoši, bývalí veteráni z války v Afghánistánu.
Chránili ho zejména proti ruskojazyčné zločinecké konkurenci a zprostředkovávali mu obchodní příležitosti v zemích bývalého Sovětského svazu. České podsvětí tak mělo svého prvního krále. Antonín Billa byl na samém vrcholu moci. Měl peníze, respekt a v podsvětí platil za hlavního arbitra. Jehož slovo mělo tu největší váhu a respekt. Ale jak to tak bývá, nic neroste do nebe. Nová doba nabízela nové možnosti. Mrázkův mentor nelibě nesl mocenský vzestup svého žáka a taky to, že mu postupně přebíral důležité kšefty a s tím i příjmy. Bral to jako křivdu, protože v minulosti pro něj udělal opravdu mnoho, včetně toho, že ho zbavoval jemu nepohodlných lidí a umetal mu cestičku v jeho kriminální kariéře. A najednou takový nevděk, to nehodlal tolerovat. Mezi muži postupně splanulo tiché nepřátelství. Nikdo ho nevyřkl nahlas, ale bylo jasné, o co tu jde. Další problémy přišly záhy, když po střetu arménské a ruské mafie na parkovišti v Průhonicích v roce 1995, kdy po sobě u čerpací stanice stříleli členové obou gangů, zůstal na zemi jeden mrtvý. Pár dní na to někdo na jeho dům vystřelil protitankovou střelu RPG, ale ta pouhou náhodou nevybuchla. 14. dubna 1996 do vily Antonína Billy v Úvalech u Prahy vpadla skupina nejméně 5 maskovaných a ozbrojených mužů. Patře spoutali Billovu dceru a počkali v šeru před domem, až se hlava rodiny vrátí z jednání. Když Billa vystoupil z auta a vešel brankou k domu, vypálili neznámí muži ze samopalů kolem 40 ran ráže 9 mm, z nichž nejméně 22 našlo svůj cíl. Šéf podsvětí byl na místě mrtev. Přestože se vyšetřování vraždy věnovala mimořádná pozornost a v roce 2017 dokonce otevřel speciální policejní tým Tempus, který se věnuje nevyřešeným vraždám, zůstávají pachatelé i objednavatelé vraždy dosud neznámí. Podle jedné z hlavních policejních verzí stál za vraždou Billy jeho společník František Mrázek, který byl ale sám zavražděn neznámým střelcem 25. ledna 2006. No a jak to všechno dopadlo, už znáte z našeho kanálu ze série o kmotru Mrázkovi. František Mrázek umírá rukou nájemného vraha přibližně 10 let po Antonínu Billovi. Takže svého mentora přežil vlastně v podstatě jenom o jednu dekádu. A takhle vlastně končí většina gangsterů. Buď skončí ve vězení, nebo skončí tímhle způsobem. Takže je to opravdu velice rizikový povolání a sice můžu říct, byli jsme v žitě, ale otázka vždycky zní, stálo to za to? Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát odběr kanálu, budu moc rád, když mě podpoříte například formou díky, když kliknete na srdíčko pod videem, čímž podpoříte rozvoj kanálu, určitě dejte like. Já se s vámi budu těšit u dalšího videa, mějte se hezky, čau.